Vítej na akci hledání velikonočního pokladu. Čeká tě spousta zábavy a překvapení, tak ti nejdřív představím, co tě čeká. Místo tradičních fáborků budeš sledovat barevná vajíčka, která tě zavedou k úkolům plným radosti a dobrodružství. Pamatuj, že vajíčka jsou křehká, tak je prosím nenič. Na konci cesty tě čeká poklad, který už netrpělivě čeká na svého objevitele. Ale tím to nekončí. Po stezce si můžeš vytvořit dekorace nebo něco originálního z balónků s pomocí balonkářky Jany. Nezapomeň také na malé občerstvení. Vše začíná na plácku vedle hasičárny. Pokud místo neznáš, zadej do navigace Bohuslavice 385. Tam tě přivítá veselý velikonoční zajíček a tvé dobrodružství může začít. Jakmile dokoukáš toto video, zmáčkni tlačítko spustit stezku a vydej se za pokladem. Přeji ti krásný den plný zábavy.